Co se to tady, kurva? Oh. Oh. Hustý! 1, 2, 3, kolik mám nábojů? 5? Ale tady nějaký okoralej. Hele, Gevo. Ty máš ale docela pěkný trenírky. Až tě zabiju, tak se je beru. Halo, madam, můžu tady kouřit, prosím vás? Debile. Co jsi říkala? Jen tě škádlím, neboj. Hej, kluci, vy jste opraváři? To si fakt říkám o to, aby to na někoho spadlo. Krásný! Oh, ne, pejsek.